Jestli vidět třeba, jak si vybírá oblečení, trvalo mu to 45 minut. No já jsem si říkal, že je tam nějak dlouho, no. Boty jediný pěkný. Jde se na wrestling, jep. Pablo? Co je? Řeď něco k smíchu. Vypadá, že jaký mysterio. Vysmíváš se celý mojí kultuře, jo? Jak gay mysterio, ty vole. Pavlo, pohoda. Pavlo, klid, ale klid, ne? Klid, to je Pavlo? Vypadáš moc dobře, moc si to sluší. Budu to brát, že jsi prostě ignorant, debilní. JJ. Ne, sluší ti to. Si kurva myslím. Půjčil jsem si tvoje auto, jo? Ty jsi ho tady nechal odemčený. Kurva. To ten asfalt. Já jsem potřeboval na odtahovku. Možná škoda. Příště se zeptej aspoň do hajzlu. Jste jí nebyl nikde. Máš na mě číslo snad, ne? No to si to jo, ale nezvedal z toho. Nekecej, nevolal jsi mi. Volal jsem ti. Ale já jsem ti říkal, když už si přijel, že si ho máš zamknout to auto. Ty jsi se mě dělat prdel. Ty vole, Pavlo, uklidni se. Dej ten nůž, nebuď blbej. Říkal jsem ti, až ho zamkneš. Příště ho zamknu aspoň, no. No, aspoň tak vidíš. Aspoň jsem se poučil. No, vidíš. Takže vlastně nemáš zač. Můžeš být rád, že jsem ti ho tady nechal, ty vole, a že jsem si ho půjčil a nebyl to někdo, kdo ti ho jako tady šlohl. Jasně, JJ, jasně. No. Ale dobrý, máš moc hezký outfit. Myslím, že ti budou všichni fandit takhle. Mhm. Já se jdu nažrat radši. Jenom... Taša trošku popula. Máš song na intro. Počkej, jaký... To bude nějaký intro? Bujaka! Ty vole, to je dobrý. Když ti za tu šálu přiškrtí. No, tak se mám na co vymluvit, když prohraju. Bujaka. Ty vole, to je hustý. Kdo říká, že 619, nevím co je, nevím no.
Rey Mysterio 619 Music. Jo, nejlepší 619. Takže 69 by byla moc generace Z. Ty vole. Ok, asi si sundám tu šálu, no. Takže potom ještě na to ruku. Rey Mysterio šálu nemá. Pablo. Si. Bršek. Oslnivě. Gracias. Ale tu šálu bych možná sundala, musí se ti to nevyplatit. Někdo tě... Ten dědek je schopný ti tu šálu, tou šálu škrtit. To máš pravdu. Normálně mývají plášť mexičtí wrestleri, ale to tam nikde neměli. Hodinky, náramek, řetízek. Už trochu míň. To pelicháš, nebo jsem, co? Mýval jsem to víc. Já mám ráda patou hruď. Je to takový mužný, víš co? Jo. Sí. Je to známka pořádnýho chlapa. To já jsem. To já vím, papí to. Doufám, že ho rozbiju. Jestli se mnou vyjebe v tomhle městě i ten skurvený dědek, tak spáchám sebevraždu. No, byli jsme na těch legálních fightech a dostal pořádně přes zubu, takže vzhledem k tomu, že vůbec nechodí na gym, což se přiznal, tak si myslím, že by se mohl docela dobře sundat. Hlavně si dávej pozor a uhýbej pořádně, si? Si, já vím. Včera jsem rozjebal Zachara před klubem. Říkal, že do posilovny nemusí chodit, tak se mu to musel ukázat. Co se stane, když nebude chodit do posilovny? No vidíš, já jsem tady před klubem rozebal Davida. Jednou ran. To zní jako David. Já nevím, já jsem ho potkala dneska poprvý. A vypadá, že na umění podle toho, jakým stylem říkal ten projev. No... Co já ho znám, tak mi připadá, že s ním vyjebává ještě víc lidí než se mnou. A na rozdíl ode mě, on vypadá, jako kdyby se mu to líbilo. Takže to, že nechal vyjebat sám sebou a i se ženskou, tomu se nedivím. Nebo je seniorita opravdu zručná bojovnice. Ještě jsem tě neviděl v akci, Izabelo. Kurva. Dneska budeš mít možnost. Bači jde u Vatika, jako za tier 2 suba. Pokud neprohraju. Jestli prohraju, budu okamžitě ukončit svůj život. To jsem ráda, že svůj život řadíš na takový ciný prohry. Prohra proti takovýmu dětkovi plesnivýmu. Já jsem si myslela, že mám aspoň pro tebe nějakou hodnotu. Ale vidím, že asi vůbec ne. Wow! Včera vymlátila celý klap od NPC s kudlou v ruce. Ty vole, holka je psycho. Holka je loko. Dobrý, bude mě hlava. Jak se vám to líbí? Co? Mám ho rozjebat, sráče? To nebyl slyšet. Ty vole, kdo to je, vole? Ej, kdo seš, vole? Mě nepoznáváš? Co je? To je dobrá maska, Pablo.
Večer, ale já už to znám, tuhle masku. Vy dva jste z Mexika. No, však ano. Tak jste asi vyrůstali někde za stromem, to, protože tohle je naše kultura. Ček, to je jasný, volá, mě to přijde vtipný, volá. Jo. Co ti o tom přijde vtipný? Ta maska. A ty kalhoty. Jak v tom vypadáš, volá? Vypadám v tom blbě, jo? Nevím, tak jako... Možná bych si sundal ty hodinky. Možná bych si sundal ty kalhoty, protože ty boty k tomu úplně nefitují, jakoby. Jo, máš boty, vole, nějaký píč šlapaní zelíne, nebo vole. Ty boty jsou tak, aby se mi dobře v nich hýbalo. Ty jsou úplně jiné, nebudou příjemný vůbec. Jsou příjemný. Hele, nechal jsem tam $50, víc nemám. Ještě do prdele. Kurva ne. To je tvoje smrt, dětku. Já nevím, kdo to je. Co to kurva? On vám tady taky tančuje, jo. To bylo? To je doslova to je, počkej, jak se to volá? Ty zápasníci. Nevím, já jsem hrával takovou hru. No, to byl malý, to byl taky zápas v zápasníci. V obranu skilla. Petty špajer. Hej, v masce, po co? Aby tě zastrašil, vola. Neslyšil jsem. Hele, Jeff. Ale skoč, to vyvrtám toho týpka, co je tým masce. Ať sem jde. Dává to čipsy. Vím o Jeffovi, že to je veterán, vlastně jo. A ještě napíte si dáte senior. No. Má teď tam za pana. Čistou vodu, má, je to čistá voda. Si, senior, naberete mu čistou vodu? Si. Senior. Hola. Jste kdo? Pablo. Pablo. Jste Pablo, jo. El Diablo. Jsou připraveni na večer? Sem. Pablo, takže jak vyhráš, tak... Počuvaj, Pablo, jak vyhráš, tak starý pan ti zatancuje. Že co? Mačo. Je mačo. Ty starý pan, proti kterému pojdeš. Tak se ještě postaví na nohy. Si, očko zabije. Jako vidím, že tancuju sám. Pablo, verím ti, že to dáš. Nemůžeš sklamat. Nesklamu vás. Pablo, jestli máš klamu, ukončím svůj život. Takovou ostudu bych si stejně už nenechal projít. Ty jsi obrovská korma, takže to musíš prostě. Musíš ho rozbit. Takže tak. Kdybyste měl někdo řízeň, stačí říct, já donesu vodu. Jsem tuto senior má. Korba, že cítím, že mi praská kůže tuto na senior, Jack Russell. Ha? A co po včerejšku, dobrý všechno? Ne. Takže ještě víc zasrané, jo? Okej. Okay. Tady máte senior. Nechceš tak prezouku El Diablo? Vybít tu veškerou zlost na tom typu. Ty chceš taky vodu? Non. Non? A jdeš s hodinkami bojovat, Pablo? Ne, ty si sundám. Jaj? Teď je chci mít na sobě, ať vím, kolik minut zbývá do Jeffovy smrti. Jaj. To je zvedavý teda. To je správně, to je správně. Škoda, že nesu města, ještě by som sa aj ja pobiť. No jo. Jsi mi to ukázal, jak to funguje. Tak budou 4 zápasy. Třeba tě Jeff vezme, teda... Třeba tě JJ vezme, až Jeff skončí. Trápám potom s tebou, hej? A bude to jako klasický pavok, že výherci pak budou fetit mezi sebou? Munka S? Prostě budou 4 zápasy a bude to jenom prostě o těch 4 vítězích. Vůbec nevím, jak to má JJ vymyšlený. Wrestling nemá turnajový systém, pokud vím. Asi tak. Vždycky individuální zápasy. To vypadá tak, že už se asi někdy dělal ten boj. Je to celý můj život. To samozřejmě celkom. Ty, Macha by vypadal, že ještě neskočil. Aby to nepřelezlo a prostě nezahal si dalšího do parády. Hlavně to klidněte, no. Bude v publiku Zachar? Asi myslím, že není zvaný. Ty, jestli tam bude Pablo, tak potom jestli sundáš to týpka, tak musíš na něj nalítnout. Jo. Zvednout ho, hodit ho do té arény a... Hodit ho do té arény, zlomit mu vás, vole.
šlápnout mu na držku, vole. Mm. Takže souhlasíte s tím, že bych ho měl zabít? No, ne, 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 to nedělej. Tak jste se těla rozešli, ne? Těla se to vyřešil, veškeré ty vaše vztahy. Ne. Však jsme tady včera seděli do půl pátý. Vrána. To se jen tak nevyřeší. Kostky byly vrženy přece. Jak jste říkal? Přihlásil bych se a pobil. Kostka jenom chtěla, abych ho tam nepobodal. Kostka určitě chtěla, abych si ho někde našel a ukončil jeho život. Bro, to bych nedělal. Jezik si děkuji ti za 22 měsíců, teď zpět. My jste úplně mimo, vole, čemu to ani nerozmluvíte, vole. Vítám vás postoj s Erdinem. Ne, pak Pablo se musí soustředit na zápas, teďka. Ne, to neřeš. Pablo Majka je prostě jediný cíl a to vyhrát. Kolik vyhráš, Pablo, když? Kde? Kolik vyhráš, Pablo? Já mám první zápas. A poslední. No jasný, vole, ale... Kápeš, kolik vyhráš, vole, když vyhráš ten zápas? Nevím. Já se na cenu neptal. Moment, co JJ řekl, že budu moc zmlátit toho dětka, tak jsem řekl ano. Počkej, ty budeš fajtit proti tomu dětkoj. Si. Ty až prdel, tak to musíš vyhrát, vole. Tak to jestli prohráš, tak to bude fakt trapas, ty vole. Bude to takový trapas, že to nepřežiju. Já si vložím číslo na Jeffa. 878271. Nemluvil jsem ty na vysílačku? 878271. Dědek Jeff. Tak. Vítám vás postoj s Erdinem. Jeff, děkuji ti za suba pro ty kosajaju, děkuju. Proč trapas, Pablo, je stejně starý jako Jeff? Mně se nechce hrát na to, že v tom vězení stárneš, ty vole. Počkej, já si jdu tady pokecat s dětkem, vole, ten byl docela slušnej, vole. Jako jestli jde o roky strávený ve vězení, takže JJ je tady z nás nejstarší, ty vole. JJ je normální panoramix, ty vole. Tak o tělo, vole, ale jak já, co ti budu... Udělej sásky, no oni udělali sásky. Je někdo, kdo vůbec za toho dětka vsadil prachy? Nevím, nevím. Bože, jak kde se dají sadit lova? S kým mají ten dědek? Tamhle s tím frérem? JJ říkal, že má nějaký ty sásky. David má v jailu 70 let, what the f***? Zvolím nějaký pití. Ty roky vězní by se neměl moc počítat, to má postava a krátkou životnost. To boxíku. No, možná když se ti resetne trestní rejstřík, tak se to vyresetuje celý. Přesně nevím. OK. Ani nevím, jak se sem dostali. Chci od koho směr raz. Když je tady zvek někoho, že jo, tak nevím. Hele, počítá se uhryznutí prstu do grosu. No, od Miguel. Já to musím zjistit. Jojo. Poslal, tak snad to není problém. Andrej, končíš. Gross. Nezapomeň na pravidla, až mu budeš brát prst, no, jde, nezapomeň na nevíš, to, hlavně určitě víš, o jaké pravidlo se jedná, no, jde, asi nemůžeš jen tak dobere mu rasismus. Rasismus, znásilnění, kanibalismus, sexuální obtěžování, surové zacházení v situačním RP. V rámci případní únosu, obtěžování novice a podobně budou hráči používat zprostá urážející slova a budou surové brutálně zacházet s jinými hráči. Mučení je povoleno, ale pouze v určitém přijatelném rozsahu. Mučení je povoleno. Takže uhryznutí prstů není gros. To není ani mučení, mu prostě sežeru prst. No, jsem na tebe zvědavá. Ty vlastně fajtíš až po mně, co jsem tak zjistila. Si? Si. Měl bajku.
Sadil jsi na mě? No ještě ne. Ono je to dost těžký, když já sama zápasím, že jo? Ale je to kanibalismus. Kanibalismus by byl, kdybych to spolknul. Tak jako... I bez sásky vím, že to vyhraješ. Jo, no. Počkej. A s kým bude soupeřit, že? Jack Russell? Zákaz zabití zraní jiného hráče, znak se najdu bounosu, nemůže vzejít CK ze zabití na dálku odstřelovačkou, je zákaz hráče mučit v puse, který by na nich zanechal trvalé viditelné následky, které se dají hrát v RP, tedy například uřezávat končetiny nebo vyřezávání nápisů, ornamentu a tak dále. Hráč musel při každé interakci popsat přes dů, že má nějakou vadu, což je nereálné. No, tak on si ho nechá přižít zpátky. To je za kundičku. On si ho nechá zpátky příští, to nebude mít trvalé. To chce ucho jako Tyson. No to mi udělá rop, no. Chce asi taky nechám přišít. Vy prosím sásky v chatu, já sásky nedělám moc. Kurva, kde je macho? Co je tady nějaká nůža? Další tam mluví, že přišít je OK. Už víte, co je to za ty lidi, tam jak to sedí? Části těla však nebude... Jsou odmigy, jo. Jsou odmigy, ano. Pokud by se ale jednalo například uříznutí prstu ucha, nebo jiné části, která by se dala reálně lékařským způsobem přišít zpět, je tento typ mučení povolen. Odňaté části těla však nebude agresor nikdy likvidovat nebo znehodnocovat, poškození si je odnose sebou do nemocnice. No to je přesně náš případ. Tady se seznámíme, že jo? Nenekáš, protože se zabiješ, pokud prohraješ, to je pravda, no. To je pravda, jako od toho jsou dvě cesty, buď to mentální breakdown. Co? Že prostě budu někde v ty vole v rohu. A budu mě muset odvést na psychiatrii a potenciálně sebevražda, nebo sebevražda rovnou. Hola. Jak se dneska mám to? Siberte místa. Hola. Vy jaké dneska bojovat všichni, nebo jak to máte? A někdo byla, nebo ne, se nám rodila. Se jdem spíš podívat. A vy jste off. On se přijel. Ano, jo, jo. To seniora. Ty tady je tolik okay. Lidí. A co, jak se živí ty chlapy? Tak jak se dá? Na hovno. Na hovno. Já jsem chtěl pokecat, aby se vám byli tak sami. Zádu. Jo, to ceníme. Co to je? Fuha. To je ten Jack Russell. Máme novou seniorito. To je do píče. Ukaž? To je Jack. A to povolené? Děkuji, možná to bo... Dobré, ale to vás kuchá. Budeš mi sundat. To mi zlepšilo den. Stačí bý. Ať je trenky, máš tyl. Dík. Vy budete zápasit? Já jsem mama. Já? Ano. No jasné. Tak držím palce. Děkujem. A takhle Jack Russell nevypadá. No tak jako víš co, tak ať se vrátí do toho obchodu a vybere si jinou z těch 20 masek psů, co tam jsou na výběr, víš co? To má na hlavě za vázu, to je... Tak jestli bych mohla pak poprosit budok, ne? S tvorbou kostýmu na nějakou otvíračku nebo něco, protože... Osobně nevím. No to je v pohodě, to se bude řešit. Když je otvíračka, tak se většinou dělají zkoušky na konci, takže to budeme řešit pak, si? Počkej, kdo to je? Dobře. Dostanete včas vědět, kdy a co a jak, si? Dobře, jinak vlasy, make-up, výrazný make-up, vlasy vyčesaný, nebo... Ještě na tobě. A já ti pak ukážu, jakým způsobem děkuju to tady funguje, až budeme mít zkoušku, si? Závislost. Dobře. A říkám, všechno se dozvíš čas. Nová tanečnice. Dobrý den. Karka si kuzaj na sesicu. Dobré boty, pojď ďábelské. Dík. Kontáhnec. Nevím, to je a fakt tý bosta si... Seniorita, jde vám to. Těší mě, jsem Pablo. Těší mě, Pablo, já jsem Bí. Co nemůžem? V tý masce bojovat. Bí. Co vám nerozuměl, trochu tady je průvan. Říkala, že je Bí. A proč zrovna psa? B? Jako spojitost? Jakože B? Fakt?
B-E. Jako čelička. Jak se cítíš? Zajímavé. Protože nechce, aby si lidi lámali, potom jazyk nepřemýšlej nad tím, jak se moje jméno píše. Jo, včera. Aha. A to moc ne, jako včera a předtím už ne. A co takhle se jmenovat třeba, já nevím, Kateřina. A tím nebude přemýšlet už vůbec nikdo. Já jsem se svým jménem spokojená, jako. Jaký máte jméno, slyšno? Phoebe. Phoebe, to je moc roztomilý. To je moc roztomilý, a moc mám tří. Co ty odpolední fajty, to bylo vaše? Tak to už jo. Slyšna chtěla, aby se jí říkalo B. OK, a... Navlečem jí do něčeho, co má méně látky? Já něčeho vypadám. Nebojte, senior, já se o to postrám. OK. Tohle je... Zatím jsem tady na zkoušku. Dneska... Já poruším se o to, že dneska jdeš na zkoušku teda. Co to je? A ty jsi měla ukaž, jak si umíš říct kontiče? Vlastně to ještě nemůže, umím, já mám zase, já jsem tady profesionálně tancovala pole dance, nebo jakoby závodně. Až se. Ty vole. Hej, potom jsem látil. Mucho gusto. Teď už je zbouchané, jo, dneska. Pavlo, se panu. Ty vole, nechci si sundat tu špecku z té hlavy, Pavlo, zatím. Dostal. Ne. Chudák. Nepazí se ti hlava? Takže ho očekávat, že bude nadchodnout svůj unicornu na stole. Myslím si, že pak by to na to nenasadil, že jo? To si myslím, že už to nesundá nikdy. A když se dobře napudruje latex, tak jde dobře nasadit i na spocenou hlavu. Proč pak? Já ti napudruju hlavu, chceš, majda? Pavlo? Ne. Moc pěkný bar. Dík. Asi díkrát je job, on je ve vanile non-stop, no. Jen, seniorita, pojďte, já vám něco ukážu, pojďte se mnou dozad. Pohodlí nade vše. Je ve vanile non-stop a já prostě... Co tvý hrvok asi něčí jak? No, tak. Ty víte, podnikatel. Jo, podnikatel. Asi. Činí jsou manažer kromě tebe, no, to je pravda. Už tam je iba jedna ta taška, nevím, kde je ještě jedna, ale jedna nevím, kde je. No, jakoby já jsem říkal, že vracej, no dobře, no. Jako já jednu má tanečica, to bylo vrátit, a druhá... Seniorita, mohl bych si když tak na vás vzít kontakt? Jo, samozřejmě, jenom tady něco dořešíme s Malacitou. Jen. No, teď říkám to správně, doufám. Ta se bude hodit, holčička. Ale říkáš, že víc začlení, ne? To říkal, no. Že budu chodit víc s náma, ale fakt jako já... Já jsem tam nemohl být tak často, protože jsem furt lítal kolem těch... Kolem těch dvou. Počkejte, jsem... Jak si tam stoupla ta Izabela na straně? Kdyby jenom věděla, ty vole. Já ji potřebuju na svůj plán. Ale spíš jo. Kolko tam máte fighter? Bohužel Henry. Izabela tě sejme za tohle. Že bys dostal divokou kartu. To je dobrý. To Barney jste furt kámoši. Hele, když Barney zahraje svoje karty správně, tak možná kámoši budem. Bude to potřebovat asi hodně práce, ale je to ještě reálný. Zachár na druhou stranu. Zachár. Ona je moucha v chatu? Je tady muchis. Kurva, ho tam nevidím v tom chatu. To chceš nabírat nějaký lidi jako zase kurity, jo? Jak to, že ho neviděl, jsem slepej. On už nemá zlatej nick. Kdo vyhraje zápas? Okay. 83 pro... Ty pičo. On to bude hodně trapný, no. Vpátky jsou vaše. Opatrně nebezpečí čeká za každým rohem. Nikdy nevíš, kdo ti vrazí kudlu do zad. No to je jasný, no. To jsem včera zjistil. Nikdy nevíš, kdo se mi sklíkne. Když tě chce obejmout, kurva!
Díky, pane, se ptali, jestli ještě je možný nábor bojovníků. Teďka už zase ne, no. Ok, ok. Teď kolik toho máš? Ale 4 zápasy, jo. 8 lidí. To jsou 2 holky. Když jsem si byl pro smažák, tak jsem aspoň nic neslyšel, bavili mě včera ti pohoršení lidé tady. No někteří to prožívají strašně, ty jo. Nejlepší jsou ti. Pablo, ty seš kretem, proč se si mě usmíříš? Proč nepočkáme teda na mama si tu, že by něco vybrala? Kurva, tu ženskou, já na ní potřebuji číslo. Ani potřebuji číslo a potřebuji, aby byla online zítra. Počkej, kam veze. Je on snídé. Musí jde koupit hadry, jo? Ola. Počkej, to byl macho. Je to macho? Vypadá tak macho. Hola. Hola, jsem tady. Hola. Jogo. Ne, to není macho. Je to macho? Je to macho? Počkej. Macho je takovej širší. A nevím, jak možná se můžem přesunout na místo pomalu. Můžeme jet? OK. A odvezíme někdo, lebo jsem všetko prejíval v kasině. Pes, tam doběhneš. To pak kočičko. Nepočkej, jsem tady tady už, jaj. No. Antonio. Jsem zamyšlený. Jdeme? Pojď, já jsem tady šel. Já jsem tak poslouchal na půl. OK. Antonio, řeši něco s tou slečnou. Ráda. Já pro ně zajdu. Si jdu. Si jdu. Co ten policajt tady? Co tu dělá šerif do prdele? Tě legini, čo si malá, tak lunet je. Ježiši kri... Pane bože! Vítám vás postoj s Erdinem. Už má holou kundu zase. Jerzyk si děkuji za suba. No to je jedno pět, lábo. Jak ty chceš. Zamkl jsi se auto, kurva. Máš dát tu černé běle, kurva. Kurva. Metagaming, já nevím, do prdele. A podpatky nebo bez? Ako chceš. Mají slečné podpatky a některé mají i balá tenisky. Tak spousta chlapů má mendráky, když je ženská vyšší jak chlap, takže já to nechám asi na teniskách. Okay. Dobrý nápad. Bez víte, poznámek, Pablo. To asi někdo to zametí. To je dost problém, Pablo, já mám skoro ke všem šatům velký podpatky. No. No. A já mám komplexy. To přece nemusíš. Já nechci tady jako pana Pabla urazit, ale ono většinou, jako bych, který má mendráky z vyšší ženský, tak má nízký ego. Podle psychologického hlediska. Já myslím, že jsi alfa. To je zajímavý. Proto chlapy s vysokýma podpatkama nedrážím, protože chci pohladit jejich ego.
No a já si myslím, že to je dobrý nápad, protože do jiný chodí do nočního klubu než chlapáci s nízkým egem. No to je taky fakt. Tak ještě policajti. Tam je to snad automatický, ne? A který? Tak já se přeliknu teda do svého normálního. Však to je normální, když jsi prostě takhle, insecure. Tak ale furt prostě tady jezdíte švestka okolo divě. Je serou věci. Jo no, co tu kurva dělá? Špičatej klobouk. Jezdí dokola panely furt. No, tak to je možná si stráže, jak se to strhla do minule. Vezmeme ho vedle, nech to okon bývají v okolí, alebo tak. Ale je sám, je sám v autě. Je pohodě, pohodě. Asi protože je tady víc lidí, tak jsou zvědaví. Oni už jedou na to místo, kdy pojedeme my. Můžeme jít pomalu. Dobre, se převíst, tam se asi nedá převíst, co? Je. No? Tam se nedá, jedině, že si zabere se svou věci. No, já se převeču. Tak já se asi taky převlíknu rovno. Ona tam taky jde? OK, tak já jdu pro auto. No, my teďka... To tam jezdí ten policajt, mu probodám gumy. Já mu probodám gumy. Auto, já jsem chtěl jít s nima. Já potřebuju číslo na tu borku. Novou. To dělá Sharide, ví oni něco, nevím. Kurva. Dobrý den. Ne, na to já nemám úplně jako predispozice na práce. No, jako Izabela mi na to sedí docela, ty vole. Jo, já jenom jdu zatím. Gracias. Mačo, tak on tady někde chodí. Ty se budeš fightit s holkou, nebo? Nevíte, kde je. Přesně. Tam v tom modrém. Nějakou senioritou. Pičo, tam bude lidi zase. Tady. Tamhle. Ty jsi zhevnu na roba kvůli lagům, ty vole. Mačo. Co? Proč tam mě 500 lidí mluví? Dáme ten tým v tom bílém saku. Tady ten. Ola. Pěkný sako. Prej. Já jsem ten kytrista, jak jste se mu včera chtěl mluvit na sobě. Ale dejte mi chvilku, já se teď seznám jako novou tanečnici a proč se vám ozvu, jak to tady. Tady je mačo. Sečno, než se to tady mačo. Rozuteče, můžu prosím dostat ten kontakt. Potřeba bych řídit takovou pracičku. Tady. Pablo, to je Pablo. Jo, to je Pablo. Pičo. Tak, 3, 4, 6. Já jsem. A na co na ní bereš kontakt? 9, 4, 2. Ne, aby si vojel, babko. Vojdeš a pak uvidíš, co se stane. A pak konec, vole. A ende. Jo, pak konec, Pablo. Já tohle tyhle ty věci, jako, my musíme jako chlapi schválit brácha, víte jak. Jako na ojední, že by se jako... Ne, jako na, tak... jako chlapi všeobecně, víte. Jo, takže kdybych chtěl brácha? Nás ojet, tak mi to musí schválit zvlášť brácha. A kde ty budeš? Nebo jakže, kde tvůj bracha? Ten mě teďka nevím kde, protože přiletěl asi cca o 4 hodiny dřív jak já včera a od té doby jsme se nedohnali. A jak se jmenuje? Nebo byl tady nebo? Wait. Ať vím, když tak zaky, jak vypadá? Hej. Podobně jako já. Akorát má černé vlasy. Ty má takový prsa? A nemá takový kozy samozřejmě. Má taky takovou prdel jak ty. Já jsem po mamince, on je zase po tatínkovi, takže já mám prdel jako včelka má a on zase prdel jasný, nemá žádnou. Rozumím ti. Jasně, chápu. Škoda. Mohli jsme škoda, ho použít. Na co jí chceš použít? No jestli říkali máš... jste, Ablo, že Pablo, ty se koukej na levo. Jo, ne, asi, vole.
My se budeme koukat zase do mě a doprava, vole. Ne, ne, sranda. Nechcete si kisi, jo? To by nás tady nesundal. No, ty bude, to by nás rozjebal, vole, teď asi moc pytám, jo. No to by nehrám fér, že jo, abych tady vytáhl kouči teleskop, vole. Doufám, že dědek bude hrát fér. Ne, to nebude dát. Ty se představ si, kdyby vytáhl teleskop si boxer, rozmrdal mu tam čelist. Já vytáhl. Si nechám otěrat či růž. Bez jako, můžeš se dát klidně. Můžeš se dát klidně z toho. Jo, no zvedáš to, Pablo? Pablo, zvedáš to? Si. Tak stačí teleskop. Jo, stačí teleskop. Jo, no. Máš teleskop? Nebo nemáš? Nemám. No tak se ho schovej do těch kalhot, to neuviděj. Ne, nic, hele, Pablo, my tě necháme se připravit. Mám. No to. Jo, ale já mám Gucci, vole, to je jiný swag. Dobrý, Pablo, my tě tam necháme teďka připravit na chvilku. Jo. My zabalo teďka... tě tady pro to, vole, připraví. Dej, můžeš rád sparenky. Jo, dej, vole, pravej, levej hák, vole, tady Izabele, vole. Já nevím. Mám si s ním dát pravej, levej hák. Jo, pojď, no, nejbej. Tak. Jo. No, přesně, takhle. Přesně, nebo tak čum. Vy znáte někdo tam toho Vietnamce? Co ne, toho? Neznám, nevím do toho. No, tak co dělal ve Vanille prostě? Jakože celou dobu. Takhle. Prosvědíš se, vole, Pablo. Ať máš Pablo, pojď, hoď tam to sem kopané. To si vyříte s JJ, vole, on tady pozývá lidi a už je do Vanily, že jo? No, on neví právě, že neví. Kdo to je ten Vietnamec. Kde je Vietnamec, vole? Já nevím, kdo to je. No tam je. JJ, prober se, kurva, vole. Já? Proč já? Protože ty tady pozveš miliardu lidí, že ti říkají, no my jsme přišli za JJ a nikdo neví, kdo to je, vole. Tak tady pan Gigi mě nemá třeba na svědomí včera, já jsem to sem nepartírovala sama. Ale jako to není jenom o tom Vietnamci, tady bylo spousta lidí, který prostě nikdo nezná. Řekli, že jsou tady za tebou. Kdo například? Nevím, taková skupinka týpků, co tam seděli v boxu. Jsou ode mě. Gigi, ty se teďka staráš o Vanilu. No nestarám se o Vanilu, ale vole, když tady není mačo, tak se musím starat tady o tu party, co jsme rozjeli. Protože vole, o tom vím nejvíc, bohužel. Jo, ale přesně musíš někomu aspoň něco říct, protože pak nikdo nic neví, chápeš? Můžu se jenom zeptat, je tady někde nějak angaráž, kde si schovám kolo? Že přijdou fightři, aby se, chápeš, že jsme se s nimi domluvili. Jo, to je pohodě, ale... Tam vzadu na parkovisku. Jo. Tam by to malo jít. Oni se pak všichni ptají, víš co, kdo to tady do té vaní. Kde je to JJ na tom kole? Všechno tady maká, to nebojuje dneska, ne? Ne, to nebojuje. Já už jsem to zlakl, že jo, něčeho nevím. To bude asi hosteska, nejspíš. Ty vole, potřebuju to volat. Musí pak nástupovku Mysteria, počkej, já to zkusím nějak udělat. Počkat, jestli to nebude mít JJ pořešený. GoXLR-ko tady. Ne, co se teď děje? Ne, to... Nevím, já vůbec nevím. Jo, tady to mám. GoXLR. Sampler. Tady mám sampler. Jo, tady je nějaký sample. Nebo co? Jo, tak... Ukáž? Slyšíte to? Jo. A ještě zavolám do Bahamy. Jo, tak ty si vem Bahamu, já si vezmu. Vy to možná slyšíte, já to neslyším. Počkej. Broadcast stream mix. Chat mic. Aha, ne, já bych to měl taky slyšet. To bude 3 miliony lidí, já už to vidím. To je divný, možná ten soubor je posranej. Ale sampler by měl fungovat, tak počkej, já si to stáhnu. Rey Mysterio song. Team song. Bujaka 619. To je moc dlouhý. Bujaka 619. Dobrý den.
Jsi připravený? Her leva, her chyna, her prava. Sí. Bien. Kurva. To co? Já si ještě naberu nějaké pití. Do prdele! Tady tohle, to snad půjde. MP3, get link, download. Kradu z YouTube. Problém, autoři. Tak, sampler. Tak, analyzing track. Vidíme, jestli to bude slyšet. Okay, tohle smažu. To nejde smazat. To kurva, to nejde smazat. A jo, to asi vyberu. Ne. Já jsem chtěl na zamykat. Ej, jak se to z toho maže? Rozšířit asi. A jo, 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 už to vidím. Jinak děje se tady teďka něco? Nebo? No, dneska tady takovou soukromou... Slyšíte to? Jo, zvládnu to. Když se tím potom čárku, bude to všechno v autě. A ceně ti tě povedl. Dobrý den. Možná jíst? No, teď ne úplně. Kurva, pojď mi. Ne, play stop, play stop. Ještě se najde. Aha. Moment, jdu se vychcat. Jak to vidíš, Amiro? Jo, tak já nevím, to vaše... Co? Hej! Hej, Neto! Dobře. Dobrý. Že co? No, ale tak ať se děje, Paťa. To není to kvěla lidi. Já jdu. To je výchoz. Nebo tak ať jedenom jeden, že jo, nebo? Já si nám dám play fade. Andrej. To je lepší. Končíš. Bral by som, keby sa Pablo začal trochu kvaťákálo, manažer Vandiket už ním mám. No já se snažím, ale to nejdřív jako musí dostat aspoň klíčky od toho. Může být, no, může být. Ej, kde jsou ty fighty, kde jsou ty fighty? Musíš se na něho podívat zblízka, ty vole. Jeden taky přijde povědomý z kasína. Hej, počkejte, kam, kde to bude, nebo? Jeďte do Midnightu zatím, do Midnightu. Jo? Je Midnight. Hej, ale já musím ještě do nemocnice, vole. Nech to. Potřeboval pomoc, vole. Midnight je dílna. Hej, to bude zdravý. Budete fightit jako, no, evidentně zase pozdě. Je tam Bahama, takže je tam ta holčina. Jo, zatím. Děkuju si říci odvoz, když tak, jo? Nevodepsala mi, vás nevšimla toho, že ty píšu. Ano. Jo, prosím tě, na GPS bys měla být dílnu Midnight, jo? Yes, no. Když se jí na motorkvajit. No. A proč? Halo. Proč to mám jet? Prostě tam je. Pavlo, můžeš jít do Midnightu, klidně. Kde je Midnight? Tam papír to najdeš. Haló. Čau. Pavlo, Pavlo může vzít pana Čeka, ne? Jo, Pavlo, můžeš ho vzít. Pobereš Izabelu. No, tak má tam můžu vzít Čeka. To mě, tam jsou všichni ti fajtři, že? S takým jedným typkom. Nie. Mačo přijde za chvíli. Kde? Do Midnight. Je, teďka něco řeší.
To bych se věděl, že existuje. No, já tam jdem. Problém je asi na něco, že se jenom na něco zeptat, takže... Ako? Myslím, že jsou tady zatím. No, nemůžem. Nebo já tam jdem fajčit, víš? No, jako čau. Jakože Zachar over? Čau. Ty s maskou, jak se voláš? Pablo, jedeš se mnou. Čau, já jsem Jack. Těším je. Ty ma bereš? Autom? Si. To je tvoje? No, to je. Mám si dať aj pas, alebo sa nemusím bať. Radšej si dám pas. Dobrý deň, ja mám. Dobrú hudbu počúvaš. Ty vole, to je čím. Si dlho v meste? Měsíc. Po tý doby, co mě manželka vyhodila z baráku. A odkiaľ si? Odkiaľ pochádzaš? Z Mexika. Mexiko. Si. A už bývaš kde, lebo ja stále iba na pláži prespávam. Mám byt od chefeho. Tak. A čo si taký vážny, však sa trošku usmej. Nemůžu se usmát, můj nejlepší kamarád mě pobodal včera. Jo tak. A pořád ještě dejchá. Jeho srdce stále nebylo vyrváno z jeho hrudního koše. A jde se mu pomstit? Si. Chceš mi s tím pomoct? Můžem. Prvně. Tak mi pak nadiktuješ číslo. Dobré. A prezvisko máš aké, Pablo, aký? That was easy. Tože? Že ako sa voláš druhým menom, prezvisko? Leče. Pozor, napravo sú Benga. Proto stojím na červený. No nič. Aha. Nezapl sirény. Snaží se to jet nějak na tajňačku. Tenhle samej byl před Vanilou. Je to nějakej sráč, sleduje nás. To jsem si všiml. Uřízne mu hlavu. Policajtovi by si uřízl hlavu. Všem policajtům bych uříznul hlavu. Až na kapitána Morgana. Tomu bych uřízl hlavu a nasral mu do krku. Kapitána Morgana mám já rád. Si? Si. Já ho rád nemám. Ale iba keď ho pijem. Ty ho znáš? Já myslím, no ne, ten alkohol. Nepoznáš? Aha. Já mám radši Cherenkov. Jo tak. Tu bol? Ne. Nikdo tu není. Asi parkuju v blbě. Asi z druhé strany, no. A? Já nevím. Ajajaj. Aha. Ne, letra, letra. Kurva, jsem to zlákol. Jaký fajt. Tu ně, však tu se ta... Tu ně auta. Tu se tancuje. Počkejte. Tady máme kondom. Co má kondom, jak si chtěl? To není kondom, to je moje kultura, ty hajzle. Dobře, tak jo, když to máte teda kulturně.
Ty vole, no tak to je síla. Nazdar Charles. Co to kurva? Co tady dělá ten policajt? Hej Mysterio, meter dva co ty kurva. Co ti jebe? Hej Mysterio, to je ono. Feška. Hej Mysterio. Hej Mysterio. To jste vzali trst, toho pod domluvím. Na nich na toho si sedím, to mi pádr si nepádl. Pane, ta dole máš čas. Co ty čo máš zase na sebe, ty kokos? Dobrá. Zen, pol. Zaule. Zen, pol. Přijde tam? Tak je mexický bojovník. Ano. Ale to nie sú bytky ako bytky, to mi nechápete, to vôbec nie je takto myslel. To sú ako že... Ale to nevidím vám tá čumák, ja to vidím na vás. Počúvajte. Vy ste špekulanti ako kapka. My chováme sliepky a ideme sa tu na sliepky, ak sa budú vidieť, chápete. Aha. Aj tak tu sú policajti, takže aj kdyby ste niečo dělo, tak sa zostane, že je to úplne... Počúvajte, tak choďte obdu ty. Tak sú policajti undercover, ne? To ne, ja sa tiež knák, chceš bej akciách na vypadne. Já, nebudu jen tak. Ale jist to někdo... Počkej, já mám nápad všechny, vy budete náš osobní SBS kar. No je to tak. Kolik si berete za hodinku na dveřích? Kolik chcete na hodinu? Dávám dvojku. Nemůžu si brát peníze. Tak trojku. Vy najdete pred to pán. Dejte ručičku, dejte jiný odznak a můžete být SBS kar. Pablo. Ne, to nemůžete. Ale však si zakrytě mikrofon. To je ještě víc. Pablo. Foto číslo sem. OK. Budeš tu zítra večer? Čo tu je zajtra večer? Mám takový plán, víš? Jo? Budu potřebovat, abys mi kryl záda. Potřebujeme ještě nějakých lidí? Já vím, zóna. Máš nějaký kámoše? Takže to už možná počkat, ale jo, nemusí být. Mám. Sežeň si aspoň jednoho. Dobré. Už jsem to velal. Takže Pablo a prezvisko máš aký? Leče. Čau, pohledeš do výzole, teda ty už. Alo. Leče, L. Či ako? No. Jako lúze. A kedy tam pôjdeš? Diktuj číslo. Pět, sedm, sedm. Okej. Tak já nějak pojím. Jedna, dva, devět. Prezvoním tě. Okay. Možná nebudeš muset ani nic dělat pořádně. Akorát jet hodně daleko za město. Máš číslo? Si. Dobré, Pavlo. Těším se. Ty seš normální jménem Jack Russell? Ano. Tak, trenky si za... Díky. Počkaj. Píče. Ano, kurva. To, ať jakože... 1, 3, 6, 1, 7, 4. Uděláme to tak? Nebo kdo bude vybírat skupiny? On prej bude fightit. On potřebuje někoho, kdo bude vybírat skupiny. Někdo od nás, chce se někomu... Chce někdo od nás vybírat skupiny? Kalani, chce někdo od vás vybírat skupiny? Ale tak vlastně veď teoreticky za mě vybírat. Jasný, ale... Mě by se na Pablo Cherenkov. No, na chvast už seru. Kurva, na to policajti nepokazej, to by byla docela bída. Mám se 20 litrů. Ty pičo, tady lidi zase. A ještě lidi z Diamond Casina. Kurva fix, tady může do něco plánovat. Tak organizuješ ty, ano? Spolu organizuješ. Dobré vědět. Už ku mně přibýval nějaký bojovník, starší. To jsme někdo bojovník, ale nechodně pořádku. Měl Vy jste přišlíbe, nebo čo? Mám by si dať pozor. Však to je to highway. Highway patrol. Dobré, pozor. Chalani, pojedeme. Dobré, opřídím se už. Však nejste jak ty lesníci pojebaný.
To vyzeralo, že by... Hej, keď tak to ideme chlapci v konvoji, hej? Ale ten učáčový pár... Že srdíčko by Tomáš nezvládlo, vieš? No tak můžete to zeptat, proč na vás tak kouká? Proč na vás tak kouká, se můžete jít zeptat. Jo. Teď všichni zabije, já se si na ně vsadím. Dobré, mi uvěci, jdeme na šéfe. Pojď. Ježiš. To bych nerad. Už tak na mě špatně jo, koukáte, co jsem udělal šéfe. Nic. No, já jsem se na vás chtěl sadit normálně, kdybyste tady všichni pozabil. Abych vám doporučoval. Co, věříte si? Jo. A jak moc? Vy sám na sebe jste kolik, vsadil? Kolik, jestli se mi to nepodaří, tak spáchám sebevraždu. To nedělejte, to se nevyplatí. Je proti mě nějaký plesnivý dědek, takže pokud mě zostudí, tak nebudu moc kráčet po ulicích. Ale tak máte masku, to vás nikdo nepozná, ne? To nevím. No. No nic, už se to balí. Tak to užijte a doufám, že vyhrajete, když tak to uslyším. Gracias. Pojď. Ano, hýbaj, musíme jít. Možná všichni policajti nejsou tak špatní. Dík. Ty vole, teď to policajta bych mohl narvat. Já jsem barvil to, co ty. To jsi říkal. Já jsem jim barvil to, co ty. Jsem někdo někoho najebal. Prostě skončil dřív. Come on, man! Ach, bože. Dostal jsem error jenom já, nebo i ostatní? Jenom já. Já jsem strašný člověk, já strašně blbě rozumím Slovákům, protože já nevím, asi jsem s nima tolik neinteragoval za celý svůj život, nejdýl jako co jsem se bavil se Slovákem, tak byl Luigi, což byl náš jungler v Esubě. A i tak jako to bylo takový heslovitý spíš. A pak je tady Žolo, který má ještě mikrofon z Teska. Hromadný crash? Tak snad nám tam zůstaly káry, ty vole. Většině lidí to spadla a ropa, jeden člověk tam je. No jo, no. Rop je svalnatej. Je to technik. Když jsi pořádně chodil na masánu, tak se bavíš hodně v Slováky. To ano, to je pravda. To je pravda. Tam moje auto. Nice. Skurvená doprava. Co se děje? Ježíš, to je Rob. Co dělá? Počkej, kde mám Žola? Kurva fix, a to nemám Žola a musím pro něj zacouvat. Nebo ne, seru na to, někdo jiný ho vezme. No. Chodí.
Ty pičo, jak jim mám stačit? You fucker! To nebude dobrý. To nebude vůbec dobrý. Proč tady všichni káry, jenom já mám hovno, protože nejsem schopnej vykrást zlatnictví do prdele. Tak seš kretén! Nebo jako se... Jsem schopnej samozřejmě vykrást zlatnictví, ale pak si to jeden posranej cápek vezme a nechá se s tím zabít. Všichni na červenou, let's go. Jsme na místě? Jseš v pohodě? Oh no. Není v pohodě. Do prdele, není v pohodě. Kurva! Voice, jaký voice? Vy jste slyšeli, jak mluvili, ne? Není potřeba resetovat voice. Občas. Pablo, ty kokot, jebli třetí hodinu píše voice, tak si resetní voice plus. Ale teď jste slyšeli, jak ti lidi mluvili, ne? Nemluvil nikdo. Mluvili. Mluvili, jenom jste to tolik neslyšeli, protože jsme byli v autech, ne? Proto si neslyšel Roba Troubo. Aha, Trouba, teda Trouba Rob něco říkal, to je možný, no, to je pravda. No to možná funguje tak, že neslyšíš všechny, no, že některý slyšíš, ale ne všechny. Ty jsi mu prehledával auto. No tak chtěl jsem se kouknout, co tam má. Když už jsem věděl, že to spadne. Jenom tak ze zvědavosti, co má takovejhle člověk, co si může dovolit takový auto. To není minus 10 tisíc, ty vole, kvůli pokutám. Rob chtěl jet s tebou. Aha. Já jsem myslel, že mám u sebe žulanu. No proto, už jsem myslel, tyjo. Už jsem kurva myslel. Takže teď to resetnu, ať tě čet v klidu. Tak. Počkej. Já nevím, jestli ty auta jsou tady takhle na schvál, anebo to všem jako padlo. Tak já počkám na ostatní, no. Tady tohle auto už ožilo. Takže tady to je, jo. Za nami je prísne auto. Za nami je najprísnejšie auto, je s najprísnejším vodičom. Cože, chtěli byste si přivydělat? Nechtěli.
Aha. Kdybys možná potřeboval na léčbu rakoviny. Chceš skončit jako Karisa? To tady maká v docích jako nějaká mrtka? Chceš chcípnout s tím, co si dělal celý skurvený život? Tak klidně posero. A neznáme se mi náhodou. Já nevím. Zda je spolu minule by ale i s JJ. Ale do večer pije, už tam bylo to bengo. Kam jdem? Kam jdem do Řiti? Tady nemáme bejt. Musí prostě dropnout zrovna. Pro mě to NPC na tom finanční lépe než ty. Jo, no. Ježíš, co dělá ten dědek? Dobrý, tenhle ví, kam se jede. Prď. Do hajzlu pozdravej jej dran, vole. Itanovej. Co by se mi bylo stát? Už je to bude vědět. Větší to nějaký. Ale chlape, nevíš kam? Kde je ten fajtos, asi víš, ne? Myslíš, fajtr. Ale něco se teda ztratil, no. Amigo. Vím hovno. Hola. Ošetří tě na místě. Ty vole, nevíš kam máme jít? Ne. Mám na ně, slyším přes ty dveře. Nevím kam máme jít. A no, to je super. A? Tam jsme nějaký kargy. Předávám. Okay. Střičky, jo, tady to je, to si, tady si vzpomínám, no. Charles. Takže tam jezdí naši. Ale ne, v tom filmu. Ale ano, asi jenom. Nikdo to jiný tam nebyl. Tam byli asi tři. No, no ano. Underground doslovnej. Ty piče, tam už je lidí. Ty vole, Rey Mysterio přijel. Je tady, co teda ně. To je vole. Pěkný obleček, debílku! A ti koupil tvůj starej? Dědo, válka ve Vietnamu skončila, jestli ti to nedošlo, ty senilní krávo. Ty debílku, no. Já ti ukážu válku. Dovejš tu mě. Jediná válka, co bude probíhat, bude v tvých kalhotách, vole. Prdeli. Ano, v tvých kalhotách. Už se tam chystám. Tak určitě. Jak si dává děda vápník? Ty s tvým zvadlým ptákem, vole. Ajo, velká huba, malý ruce. Chicken legs. Šéfe? Je to Jeff? Jo. GG? No.
Chci jim říct, a ty auta je trošičku dál a tam můžou stát lidi? Jenom ty první dvě řady. Asi jo, no. Můžeš mě na auto. Nereagoval na poslední krádež auta v dokách, vtf. Jo, nereagovat. Čau kohoši, hele, jde posunout si trošku to pílí, ať tady můžou víc lidí stát. Já jsem nějaký obyčejný dílko, víš to. A je čáro svoje posunout. No, to jo. Sundej boty a tílku a pohoda. Nejasný. Nemáš hlad? Ne, díky. Ty vole, myslíš, favoritka, asi na tebe dám $50. Fakt? No jasně. Tak jsem si byl, že mi pomůžeš se naučit. A jo, to je pravda. Bránit. Pojď se mnou. No. Co nacvičuješ? Haló? Jak mu rozbiju držku. A kdo jsi? Řekni, že jsi doktor. Rio Mysterio. Mysterio, jo. Ale čo na něho, jak to pumpuje? Ty vole, počkej, hej, Rey Mysterio, to jsem jednou koukal, počkej, ty jsi ten Rey Mysterio z toho YouTube. Já jsem Rio Mysterio. Ty krávo. Dobrý, tak vy dobrý. Jste Sebastian nebo Oscar? Si. A kdo je kdo? Sebastiano. Jo, vy jste Sebastiano a vy jste jsi. Oscaros? Ne, tady není, co potřebuješ? Kdo seš? No, já budu uvádět, že jo, jenom bych potřeboval vidět, co jak. No a co jako co je? No, nic, jenom jsem chtěl zeptat, jestli, takže vy jste teda Sebastian. Si. A Oscar dneska nebude bojovat, nebo? No, my nevím, jestli budeme vůbec bojovat. To není bojovat, ale. Jak nevíte, že si nebudete bojovat? No, protože on tady není. Počkej, on tady není, tady. Teď jsem mohl učit tady šéfovi. No, je to ne? Počkej, vy šéfy budete bojovat? To je ten fight, ne? No, já budu bojovat. Počkejte, jak se jmenujete? Já jsem David. Počkej, to jsi ty Davide? Ano, to jsem já, David. Ty koko, ty žiješ. No, tak vy jste mi před pár dny... Vy jste mi před pár dny právě... Tak já teď se, že máš tady vlastní hudby, chci pouštět nějaký blbosti. Vězení se na mě podepsalo, že jo, ale... Máte pořád stejný mobil? Ne. GG. A, tak vy jste na mě dva čísla psal jste. To je David, vole. To je David. To je David. Čau, David. Čau, Jeremy, co tě zdravil, vole. Jo, já se tě nepoznal. Okočko, pojď na to. David, co ti říkal, kdo jako o mě a o Zverovi nebo o mě? Jaký jsi měl info? Nic, každý chce GPS pro piče. Vodom, že jsi znal jméno jeho Oscara jenom. Já mám všechno napsat, já už jsem se bavil s GG, já tady dneska, že uvádím. Jo, tak já to mám všechno sepsaný v notýsku. No, to jsem si to učit na spaměť. Tak jenom ať to víš, tak asi to nechce nepovědět. Kliký peš z ruku, vole. To no. Nic, jak se jmenuješ? Já, už tohle máte fight, ty vole. Dobrý, přepiš si ho, Davide, přepiš si místo mě, tohle týpka. A jo, tak počkej, já se kouknu na telefon jak to. Takže ty nebudeš bojovat, jo? Funguje dál šipka nahoru místo v svém posledním příkazu. Jo, to je pravda, no. Děkuju. Protože jsem tady oblečení. Jsi rady? No. Chlape, to je hned v prvním fightu. První? Můžeš to znamená kusit bokem? Okej. Okay. No jasně. Čítáme jsou fight 3, že bys šel za ním možná. Ejse? Počkej, ještě jsem viděl u borce v gymu. Už se, tohle jsem viděl u borce v gymu. No to je surreali toto. Víš? To bylo tak jako. Co? Já ty neslyším, co jsi říkal? Ozve na to jako. Jo, tohle. Jak jsi to si říkal? Kliky na jedné ruce. OK. Ušit, ty vole, kliky na jedné ruce, ty. Jsi mi ukrutnou sílu. Ty krávo. Jaký máš staty? Ty vole, už 0,5% dolů, to si dělají prdel. To nehodí na pohledu. Jeden za santem. Kolik máš děk zapnutej koši? No, kolik na jedný kuce? Jako zapnuto koši? Jo, bohoď. Může nebaj dělat kliky bez ruky. Znáš, že to zamyká. Je na to má silný nohy určitě. Ho, točka. Prosím tě! Tak bacha, sešel vás aj na samotě. Do prdele, koši! Můžete mi jít do prachy na tohle borce sát. Dobre, to je on. Tohle je kvalita, no. Jaký pán, ty jo. Kde se přijímají sásky? A Pablo, běž toho ringu teďka. Ty máš ještě poslední zápas, OK? Pojď mi na koho mám stavit, Olivia. Já myslím, že mám první, ty vole! Tak. A ty stěchá vás za tej hře večera. Tam je tam plechovka a holá. Nemají to dávají za 25. Holá. Ale
to je nějaké nealko. Takže za každou skleničku plus 25 záloha. Tak, to tu skleničku, to to pivu, tak ti tam vrátí. Tyhle, to bude tak do rána, do prdele. Okay. Ignoruje Pabla. Počkej, jo, jen si ignoruj. Dám na ně záloh, když jsem tam zpravil nahoru, jenom vrátil jinak. Hlavní jsou vždy poslední, jo, to je dobře. Prvně holky ne na zahřátí, to je pravda. To je ono. Akira, ty vole. Jak se cítíš? Vyrovnaně. Jakože to bude vyrovnaný, ten souboj? Ne, že já jsem vyrovnaná. Proč nevracej ty hnědý počátky? Já nevím, Karle. Ať prohraješ, či vyhraješ, můj respekt tobě bude nezměněný. A to si mám brát jak? Co? To, chci, to tím chci říct, že ke mě má chovat respekt? Ne, že se nemusíš stydět za prohru. Devět, ano. Ale já si teď hlavně dělám pro zábavu, že abych se pobavila. Jasné, že jo. To je správný. To je pochybuju, že můžeš. V tvém případě to bude stejný, pokud... Což pochybuju, že se to stane. Pro mě je to život. Jen. Vždycky jsem chtěl být wrestler. Můj první souboj nemůže dopadnout tak, že prohraju proti dětkovi. Ale je to někdo děje? To jo, jsem... někde tam je, na druhé straně. Myslím, že vyhraješ, upřímně. Kde? Vám, že si myslím, že to vyhraješ, Pablo. Já taky. Hola, hola, senior. Co to kurva? What the fuck? Já fajtím ještě před tebou, takže... Pojď, co teď jdeš že budu první. No, ty jdeš jako poslední. Procvičuje se. Jako za ty jdeš. Za ty hřebetěra. Hvězdy. Aha. Tady se nosí takovýhle masky. Něco English. Takovýhle masky se nosí v Mexiku. Ty ignorantský hovado. Hej, jdeme. Jo, že o tom nevím, no. Ale tak nevadí. Ano. Ty nesleduješ v wrestling? Proč ukazuješ prsten, senior? To by vás do něj dokousl, co? Chlamst? Ale dám si tequilu. Tak hodně štěstí přeju. Myslíš, že když Bůh Loka nejsi určitě? Chtěl jsem být nějak neúctivý nebo něco, jenom jsem se ptal. Gracias. Halo, Ace. Co je? To jsi můj auto děpí. Jdeme na vlastně tu zase měsíců tady zpět. Takže jsi připravený, Pavlíto, jsi? Ukážte mi ho. Jsi. Kokoti. To jsem ráda. To ale jsi... Starkýho. A ty si můžeš... Jsi se může používat shift plus E, tak... Cože, to je jiné. To by se neměla. Já tě neslyším, neslyším tě. To je jedno, jeb na to, prostě na mě nemluv ty. No, láka se to jako to. Počkej, to je... To je... To je... To je ta Artixová. To je ta Amy. Já už se v tom vyznal. Matias. Jsem běhaš jak králi. Tří? Slečem, jo. Nevíte, koho je to vyskočilo. Já nevím, kdo má vlá. Týpka v helmě. Jo. Helmě má bílou Mekonu. Jo, už vím, kdo myslíš. Já jsem to lepý. Tamhle. Tamhle. Bokou, prosím, děláš, že nebudem orientovat. To je to? Ano, slyšíme se, pane. Jsi? Ano. Zas? Jídlo nemáme, ale máme tady ty čtyři cigarety, kdybyste chtěli. Jsi úplně nenažraný, vole. Chceš pomoct? On? Však si dostával vanila. No. Pablo, ty vole, koukej. Dostal. Kaskabel, vole, koukej, vole. Náš hřebec večera.
No, já ten náš řebec večera Mysterio, ty vole. Vidíš tam něco? Přes tu šprcku na křížtě umec? Mám to. To není šprcka, to je kultura. Vidíš, kolik ukazil prstů? Takže tohle se tím 80 let a nikdy se neslyšel o mexickým wrestlingu. To se mnou, chlapce. Vole, to je jenom jako, vole. A střeba lidi jenom opravdu. Ne, sakra, JJ. Chlapi, pojďte k nám, pojďte sem. Tak to si asi v ohluchu shodil střelectva. A počkej. Ti ukážu. Ty to trošku vejš. Ať si pak nestřelovej frňákaj za krk. Jeffe, viděl jsi JJ? Neviděl. Si věříš tolik, že jsi vzal helmu, jo? Kde jsou nějaký desátky? Jenom na očko, to si sundal. No, ty jsi snad tu šprtku na křichtě nechám v souboji? Nechám. Ty jsi teda slabko. To si tam rovnou vem tady tu přímasku, jak tady ten. Čau, děro. To bych neviděl. Navzdor, máží. Ty vole, ty jsi fakt nebezpečný. Líbí se ti to? Jo, mám ty vitamíny od tebe. Jo, tak doufám, ale... Jsem v kondici, abych mu nakopal prdel. Za mě to není rozumnej nápad. Neboj! To si nemyslím. Máš poslední šanci se na to vysrat, dědo. Pořád ještě si pamatuju, jak jsi na mě ukazoval toho prostředníčka před nemocnicí. A jak ty tvoj prostředníček? Víš tak, dědo, kdyby to bylo fakt špatný... Co? Tak vytáhni z té helmy náboj a bodni ho rovněji. Dervej nápad. A ten Dvizis fakt prohrával hodně. Já stojím tady. Vidíš, a i tak se bavíme o tobě za tvými záry. No, jako nebavíte. No. Mám si vzít taky nůž? Ale klid. Chceš to na nože, ty sráči. Víš, kolik jsem vykuchal rákosníků? Zahrávejcí. No. Tak by byla rovnováha, kdyby někdo vykuchal konečně tebe, co? Hele, klid, vidíte si to v ringu, ne? Snad, chlapi. Máš velkou bubu, ale... To je dobrý nápad, tady je mý očí. Už taky nic nejmladší děl, možná byste snad mohli srát. A být trochu rozumnej v takém věku. To já? No jo. A já jsem tak přijel bojovat do svojí čest, ten hajzl mi schoval kola a pak mi popíchal gumy. Tady už se hecujete, jo. Jo, už se to tady rozumíš. Už se hecujete, jo. Já už jsem nahecovaný dávno. A? Ústý. Hele, ale plandá ti ta šprcka na tý hlavě trochu. Velká šprcka na malou hlavu asi. Tam jede bomby. Ještě jednou uraž moji kulturu a toho zápasu se nedožiješ. Jen to zkus ty, pidionku. Nějaký medic, bude je tady nebo něco. Já jsem. Medic je tam. To nevadí. Já jsem byl. Není tam někde Oscar? Oscar, hele. Oscar je někde tam. Hej, počkejte, vole. Hej, já jsem čišel, tak si šel převolat. Pod jednou podmínkou. No. I když to porarou, tak na to tam bude moc napínout a sundat. Pane Mysterio, potřebujete něco? Ještě jak napravo, kdybyste měl chuť na něco, nějaké pití, tak napravo je ten černý pick-up a tam je bar. Mají tam i čerenko, kdybyste potřeboval. Gracias. Pokud budete potřebovat, tak stačili se ozvete. Tam jdi ty, tak tam jdi ty se fajtit, ale fakt poctivě, jo. Bez kecu, ale co tam jsem tak hodí s tou Izabelou, nech hodím. Vlastně, že mi to úplně všumá, víš co.